Dámy a pánové, naším dalším hostem je Nela Boudová. Nela Boudová je nejen herečka, moje milá kolegyně, ale taky napsala knížky a taky jsme hráli spolu. Aha. Před pár lety v Činoherním klubu, kde já tam tak jednotlivě zaskakoval nebo hostoval. Vy tam hrajete pořád, že jo? Ano, hostuju tam stále. A vy hrajete hodně pořád, jsem koukal. No, taky hraju tady stále s kolegou. Ano. Ano, ale jsi nějak stěžoval, že dlouho nedostával vážný role, nebo co takový seriózní. A teď už se to změnilo, ne? Hodně. Teď už hrajou jenom prostě vážný role. Jenom vážný. To je vidět, že úplně došli herci teda. No. To ne, to se musím zastat, jako hraje vážné role, hraje moc dobře. Ale je moc je dobře. Tak. Teďko chystáte ty shakespearovské slavnosti, tam vyhrajete, že? Ano. Aleš taky? Ne, tam hraje Nela a hraje tam moc hezky, já jsem to viděl loni. Jo. Ano, měli jsme sraz na Hamu. Ježíš, to bylo vtipný. Ona mi napsala textovku. Nechám ti lístky na Hamu. A já říkám, na co asi na nějaký jiný jméno by mi to mělo dávat než na Hamu. Pak když jsem přišel na Pražský hrad a zjistil jsem, že to je na Hamu, na Hudební akademii muzických umění, tak pak mi došlo, jak jsem domýšlivý. No to je problém s interpunkcí, no. To je ono, to je z šekspírovských slavností. Ale jako já to jako herec neznám, to ono to může být docela obtížný, ne? Když se hraje venku. Nebo by, no, to obtížný docela... to je, ale hlavně je obtížný to, že se to zkouší to venku. To zkoušení, no. Protože se to zkouší vlastně 2 měsíce v noci. No, zkouší se tak od 11, když už teda herci jsou volní po představení a zkouší se třeba do 4-5 do rána. No to je strašný. To je strašný. Taky jsem si řekla, že už to nikdy neudělám, že to byla moje poslední zkušenost. Jo, ale hrajete to, ne? No, ale tak to už hrajeme jenom do těch, jo, třeba 11 hodin v normálním čase. Jo, jakože už nemusíte zkoušet. Už nikdy nebudu zkoušet, ne. Ano. No a do myslím si, že to je pro mladý, jako. No a do toho ještě někdy je zima, že jo? Nebo když se hraje, je velká je zima, ano, hlavně v září. Ale Mirek Táborský, kolega, mi poradil takovou fantastickou věc, že sice, já jsem říkala, já nemůžu mít spodní prádlo teplý, že jo, jegrovky pod těma šatičkama. A on říkal, nevadí, vem si emulzi. Emulzi masážní, jo, takovou tu hodně pálivou. Dej pozor, tam má ty čili papričky a celá se tím namáš a bude ti teplo. A propálíš se k vlahýmu pocitu. No. Tak jsem to teda aplikovala. A dobrý, jo? Dobrý, ale... A možná nesmíte... i hrajete rychlejš, tak jako no, pak. Problém je, že si těma rukama od té emulze nesmíte pak nikam šáhnout, jo? No, což zjistíte, až když si někam šáhnete. Právě, jo. To znám dobře, já si teda většinou šáhnu nejdřív do oka a to je úplnej běs a pak už z té paniky je bůhvíkám, ale a v Činoheráku hrajete pořád ještě taky, ne? V Činoherním klubu, v divadle v Rytířské, v Řeznické. No a do toho jste psala nějaký 2 knížky, že jo, pro děti? No ale to už je dávno, ale teď... Jak mám, dávno? No tak já nevím, 5-6 let, no. Tak to se nemůže pokládat za spisovatelku, to byla jenom taková radostka. Jako je to ohromný, vidíte, ta naše společnost, jak vám umožňuje, dělat ze sebe abyste se rozvíjela ve všech oborech. No teď jsem dopsala 3. knížku před týdnem, jo. Je opět pro holčičky, protože ty mý 2 první knížky jsou pro 10leté holčičky. My bychom měli říct, že první 2 chlapečci jsou vaši odrostlí chlapci už dneska, že jo? Ano. Kolik jim? 19 a 17. 17 a pak máte holčičku, to máte v pěstounský péči, že jo? Ano. Ano, a ty je kolik? Ty je 8. Je 8. Tak to pro vás musí být pestrá změna po chlapečcích, ne? Je to úžasná změna, no. Já jsem hodně překvapená z toho holčičího chování. Je to opravdu úplně něco jiného. No jak kdy, tak to se to právě už jako eliminuje. Ale pořád mluví. Je to velká zkouška trpělivosti. To chlapci opravdu neměli, ty se uměli sami. No u nás v rodině to není tak jako zase úplně, že bych kluci nemluvili. Počkej, Nelo, to si musíte rozumět. No, to představ si, že mluví víc než já. To je teda divný. Pořád mluví? Pořád mluví a pořád se zpívá, což mě těší, ale... Někdy jste malinko vysílená. Někdy jsem dost vysílená, no. Když si třeba v autě chci pustit nějakou písničku a ona mi řekne, tak já si zaspívám a pak si jednu pustíš ty. A pak se to zase vypne a takhle to střídáme. Ale já se ještě vrátím k těm knížkám. No. Já jsem vlastně jednu tu knížku namluvila a ta Sašenka si ji teďka pouští pořád dokola.
A já jsem kdysi četla, že budoucnost ovlivňuje minulost. Že to jako nemůžeme lidským mozkem pochopit, že to jako není možný, ale že vědci to dokázali. A já si jako říkám, že třeba tenhle okamžik ovlivnil to, že jsem to napsala. Jo, takhle. No. No a syny máte už poměrně velký, že jo? Jeden tančí, jeden hraje na violončelo? No, jeden hraje na violončelo. Jsou muzický oba? Jsou muzický. A myslíte, že to je pro vás? Váš syn taky hrál na violončelo, pokud se nepletu. Tam je ten, no. Ahoj. On hrál na čelo, ano. A to nějak skončilo tragicky, jsem slyšela, že to ne, že zapomněl ho na fotbalovém hřišti. Nebo on si ho dal jako tyčku. Jo, jako tyčku. No. Ale to nevadí, my jsme koupili další, ale... Ale vyplatilo se to, ne? Tak nakonec. Jo, tak ale hrál na čelo, tak já jsem hluchej hudebně, takže mě řekl Jurkovič, budete jenom trpět, to měl pravdu. Já se teda přiznám, já taky strašně trpím. Protože on je výborný, no hraje ale třeba... Ale ten váš je mistr už. Je mistr, ale hraje třeba 10 hodin denně. Že no tohle to je jako... A přece jenom 10 hodin denně... O víkendech, on teda naštěstí jezdí jenom na víkendy, protože je na konzervatoři v Plzni. A on nejhorší je, že chce hrát no, pořád, chce jo? Hrát pořád, no, já ho musím... Já vím, to je blbý se s ním vůbec sejít. No to je problém, protože... to je problém, toho musím odvelit z domu někam, že s nějakou záminkou, že jo. Že třeba půjdeme na koncert a aspoň po cestě v tom autě si jako něco povíme. Něco povíte. A ten, co tančí, o tom jsem četl někde, že to vám předpověděla paní Růžičková, když se narodil, to že bude pravda. Tanečník. Ano, jo. Dostala jsem do nemocnice takový lísteček a tam bylo od Helenky napsáno, Dalibor bude velký muž a velký tanečník. A opravdu mě překvapilo, protože nevedla jsem ho k tomu nějak zvlášť, když asi v pátý třídě přišel, že bych chtěl jít na taneční konzervatoř. Tak to mě úplně šokovalo, hned jsem si vzpomněla na ten lísteček. Tak nevím, jestli se tím bude živit profesionálně, ale rozhodně provést ženy bude umět. No, a vždycky tak to, bude výborný tanečník. Ale to já je taky uměl provést a nevím, jak byli spokojení. Jako. Někdy dokonce se cukali, ale já jsem jako... Chytil. Je přemohl silou. Já měl jako její chlapský tanec. Hodně výrazový. A prosím vás, pak máte, jsem koukal, což vás teda velmi ctí a říkám to s obdivem, že podporujete ještě nějakou tibetňanku a starého pána v Tibetu, že tibetskýho mniška podporuju a vy nikoho nepo... tibetskýho mniška? Mniška, no. Vy říkáte mniška? Protože malej mnich je mníšek, ne? Já vím, ale řeknete mniška, jak to jako pod brdy, nebo co? A Honzo, vy nikoho nepodporujete? Já podporuji no, tak jednu takovou v Africe, ne? Jiný, no, no Africe, vidíte to. No. A já to považuji za ohromný počin, jako za málo peněz, hodně muziky. Z toho přesně jsem měla stejný pocit. Jo. A ten dědeček... A vy podporujete tady... dědečka? Čili to není ani dědečka a mníška. No, no, no. Člověku jako no, ale už jako teda přežil tu kritickou zimu. On právě neměl na léky, ten dědeček. Takže jsem mu zaplatila léky a sešla jsem se s ním v těch Himalajích. Se s ním sešla? Ano, já jsem tam odjela se svými syny, aby si syni vážili počkejte, toho, jak se máme. Jak jste se sešli? Jak jste se domluvili, že se sejdete? No, my jsem měl... No, protože já pracuji pro organizaci MOST, ano, ano. Tak jsem se jela podívat MOST, na ty měli projekty. Měli jsme říct, že se tím zaobírá koncepčně, ano, tou podporou děkuju. Tibetanů, že jo? Je to tak. Už dovezla do Tibetu asi 23 milionů. Jste dovezla? Já ne, ale... Já jsem chtěl říct, že jsem mohla stavit cestu. Vozí se to zvláštním způsobem jako do té Indie. To je takový veselý, no. Ale... Takže jsme tam jeli a... Potkala jsem toho svého dědečka a byl s náma překladatel a on se ptal toho překladatele, co jí mám jako říct. Žijte, vy jste ho potkali, když jste tam někde byli, tak on tam stál. Malých, ano. Říkali, to je ten tvůj děda, co jsi mu teda zachránila ten život. Jo, takhle. Vy už jste mu poslala peníze a oni vám ho přijedli ukázat, protože on byl v nějakém tom seznamu těch lidí, ano, co potřebují pomoc. No takhle jo. To bylo. No a pak ten překladatel odešel a ten dědeček teda tak jako na mě urputně koukal, pak přišel a chytil mě za ruce a měl slzy ve očích a samozřejmě jo, to stálo to za to, to bylo jako dojemný. No. Já jsem si tak myslela, že si budeme povídat o vegetariánství, vaše oblíbené téma. Pamatujete si to, jak jste mi řekl jednou? No, a mě už to dneska to překonali daleko větší tak. Problémy. Jo. Vegetariánství, to už je dneska na hranici obžerství. Jo, tak jo. Teďko už největší hit je nejíst vůbec. No jasně, žít z prány, to jsem namlouvala, to znám.
Žít co? Z prány. Z prány? Z prány. Z prány. Žiješ z prány, podíváš se na jabko, vcítíš se na jabko. Když se podívám na hovno, tak... To záleží, kdo co jí. Ne. Tak se cítím jako teď, jo. Tomu se říká žít z prány? Tomu se říká žít z prány. A opravdu už mezi námi existují lidé, kteří z té prány žijou. Jo, čili stačí být blízko jídla? No, ale musíte to umět. Musíte umět tu schopnost. Mít tu schopnost... Pojď do mě knedlíku, jako... No, jako nějak to vypadá. I pak nemusíte vůbec celý. Jíst. Ale Honzo, představte si, jak by to bylo úžasné, kdyby se třeba celá Afrika naučila jíst z prány. Ne, já bych... Nelo, já by bych se změnil, by se celý svět. Rád jet z prány. No. Asi byste pak neměl ty miminka, tak jako no, bolavý, že jo? No, ne, jako to, já bych byl šťastný. A zkusím to. Ano, je spousta dokumentů. Ale obávám se, že ten průběh vím, jaký bude. A ještě je na tom jedna hodně zajímavá věc, že vlastně, když správně jíte z prány, tak nehubnete. Že se to zastaví v určitý moment. Dokonce jsou tací, kteří přibrali. Ale když to neumíte, tak hubnete, hubnete. Takže já budu jenom čumět a tlousnout. To je... Jsem jako prase, protože jsem se zakoukal tady. Jsem šel kolem zabíjačky a podívej, jak vypadá. Bella Moudová!